Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Potěšením, že před vámi takhle mohu mluvit. Nebudu mluvit jako elektrotechnik, budu spíše používat takové ty aspekty, abyste viděli vlastně v tom širším kontextu. Předesílám, že vůbec nejsem proti takzvaným obnovitelným, on se správně říká občasný zdroj energie, protože když si někdo dá solární panely na svoji střechu, nebo když je to na střeše školy, nebo zemědělského nějakého družstva, nebo takhle, tak to je v pořádku, tam ať to je. Když si někdo dá malinký větrníček, které existují, ty čínské větrníky existují, to jsou větrníčky, které třeba měří metr a dají se na nějaký, já nevím, 10 metrový třeba stožár, tak to ještě funguje, to ať si každý pořídí, protože mu to zlevní jeho faktury, bude míň platit za elektřinu. Ale tyhle ty velký větráky a ty velký solární pole, to je něco šíleného. Já z hlediska energetiky to vidím jako šílený zlo. Oni vám říkají, tady pomůže to všemu, nepomůže to ničemu. Naopak, kdyby tady nebyly dámy, tak řeknu, dělá to bordel síti, jo, protože to je šíleně, protože to máte strašně, to jsou strašní výkyvy. Proto se tomu říká občasný zdroj, protože to funguje jenom, když svítí a když fouká. Ale my si musíme uvědomit jednu věc. Česká republika je příliš na jihu na ty větráky a příliš na severu na ty soláry. Když budete mít saharskou oblast, tak si tam pořídíte soláry, klidně. Když budete mít tamhle někde větrny, jako to mají teďka, teda v Norsku s tím zrovna mají šílený problémy, protože jim ty větráky zamezly, jo, což je taky docela humorný. Jo. Ale my si musíme uvědomit jednu věc. Tohle to všechno šíleně zdražuje finální ceny elektřiny. Z toho důvodu, že ty takzvané regulované složky, to je to, co stanovuje Energetický regulační úřad, který jsem bohužel zakládal a byl jsem pak i pevný místopředsedou chvilku. Ale tohle to je opravdu něco, co je úděsného, protože to se pořád promítá, vždycky to musí zaplatit konečný spotřebitel. Jo? To znamená, tyhle ty domácí, to vůbec nezasahuje, to je v rámci jedné napěťové hladiny a v rámci jednoho trefa, to vůbec do ničeho v podstatě nezasahuje. Ale tyhle ty velký větrníky, ty velký solární pole, to je šílený z hlediska toho, že se to musí vyrovnávat. K tomu se vždycky musí udělat buď to nějaký stabilní zdroj, to znamená, buď to musí být uhelný nebo plynovka, jádro je nejlepší, že jádro se asi nedá regulovat. Ano, jak říkával pan ministr, že jo, který nevěděl, o čem je řeč, závětrný Pepa, že jo, ministr Síkela, že jo, tento správně rozštípnul. Takže bohužel, jo, prostě v každém případě to stojí obrovské peníze a ty obrovské peníze se vždycky promítnou do té konečné ceny. To je potřeba vidět. A možná byste měli vědět, a to si myslím, že je taky důležitý, pořád se říká, že ta větrná elektrárna, ten větrák vyrábí zadarmo, že jo? No je tak kulový, přátelé, protože když si vezmete, on to tady říkal Hynek, že vlastně v podstatě ta aukce, která tam probíhá, tam jsou ceny, já nevím, 3,20 až 3,50, které se budou vyplácet, garantované ceny, jo, v té aukci, která teďka probíhá, má skončit někdy kolem 24. února. A my si musíme uvědomit jednu věc. My si musíme uvědomit, že to vlastně taky bude všechno zdražovat, protože dneska jaderné elektrárny společnosti ČEZ vyrábějí za 24 haléřů kWh. 24 haléřů kWh. Jo? ČEZ vyrábí z uhlí, jo, za nějakých 41 haléřů. Jo? A k tomu zase ale připočítávají ten podvod, který se jmenuje povolenky. Povolenky CO2. No ne, to je 41 halířů a k tomu oni mají povolenku korunu 75. Pozor, to je ještě právě v tom je ten podvod. Nakonec do toho teďka i udeřil, jestli jste zaregistrovali premiér Babiš, který vlastně přiznal, že ty povolenky ETS 1, to jsou ty, co už jsou aplikované, kde se platí u těch velkých zdrojů, takže vlastně z toho nějakých 150 miliard vlastně jde úplně mimo nás, protože z toho profitují dneska americký a kanadský nějaký fondy a investoři, jo, většinou. A z plynu to stojí korunu 40 a k tomu zase povolenka 70 halířů, čili v podstatě, když to vezmete, kromě toho jádra, který je za 24 halířů, tak když vezmu i ty povolenky, tak z uhlí a z plynu to stojí kolem 2 korun 10 halířů. A my budeme odstavovat tady elektrárny uhelný, já teda jsem plynař, jo, takže já bych měl plédovat za plyn, ale v tomhle případě musím plédovat za to uhlí. Protože bez toho uhlí, který se vyrábí za ty 2 koruny 10, tak bez toho jsme prostě nahraný, protože my si nemůžeme dovolit
platit, já nevím, tady 3,50 nebo 3,20 za kWh, to skončí totiž stejně, jako skončily ty solární baroni, protože těm tehdy podvodem prodloužil Energetický regulační úřad, já jsem tam teda v tu dobu nebyl, to se musím omluvit hnedka, jo, ale Energetický regulační úřad tím v roce 2008 v rozporu se zákonem prodloužil tu dobu ty garantované výplaty z 15 na 20 let. To mělo skončit přesně 31.12.2025, ta výplata těchto dotovaných cen. A víte, za kolik se dneska vykupuje prostě za nesmyslné ceny elektřina? Bylo to v roce 2010 to bylo 12 korun 15 halířů, teďka podle cenového výměru Energetického regulačního úřadu je to 16 korun 70. 16 korun 70. A tady se to taky bude navyšovat, protože samozřejmě logicky řeknou, jasně, musí se to navýšit, že jo, protože dochází k opotřebování a teda. Nebudu teďka hovořit o tom, co to dělá, jak to znečišťuje krajinu a co to dělá, jo? Že z toho jsou ty mikroplasty, které vám vlastně znehodnotí tu půdu zatím. Ale co je potřeba vidět? Tam, kde postavíte ten větrník, tam už nikdy nic nebude v tom místě. Protože si vemte, že jeden jediný ten základ váží 3000 tun, jo? A to si vemte, že to máte, jenom podzemí bude mít, jestli tady budou ty 3 větráky, jakože tady mají údajně být ty 3 větráky velký. 3 nebo 4? Ne? Tak to je ještě horší, jo? Takže 4x3 je 12 000 tun, bude podzemní část jenom. A to je železobeton. Přátelé, mnozí z vás jste betonovali, takže víte, jak to vypadá, když je opravdu kvalitní železobeton, takže to se nedá prostě rozbít. To je obrovský problém. Další problém je, ta nadzemní část je o něco váží míň, jo? Tam 750 tun váží jedna ta nadzemní část, čili 4x750. A teď si vemte, že ten železobeton vám tam prostě v té zemi zůstane. Mně je úplně líto toho majitele pozemku nebo toho nájemce, který to bude mít povinnost odstranit, protože to nejde. Nikdo to zatím neumí odstranit. Stejně jako neumějí odstranit zbytky těch vetulí. Jo? Protože to se likviduje, víte, jak se to likviduje? Třeba ve Spojených státech to likvidují tak, že se vezme obrovský Caterpillar, vyhrabe obrovskou rýhu, do té rýhy normálně naskládají ty vetuly a zahrnou to. Jo? V Evropě se to likviduje různě. Holanděni na to vymýšlejí šílené věci, jako že z toho udělají skluzavky pro děti, jo, že to nařežou, že z toho udělají, já nevím, lavičky, něco jako jsou lavičky Václava Havla a takovýhle nesmysly, že z toho něco takového udělají. Jo? A Němci to řeší tak, že se snaží to odvízt většinou buď to na Jižní Moravu nebo někam do Čech a jsou z toho ty ostudy, kde normálně prostě to normálně navezou někam a teď to zůstává, to je vlastně skolaminát a s tím se v podstatě nic moc nedá dělat. Jo. Takže když si to vezmeme, teď si musíte uvědomit taky je další věc. K tomu musí být komunikace, protože to není, že se postaví ten větrák a nic. K tomu musí být komunikace, protože ten větrák potřebuje neustálý servis. Tam se musí měnit, v tom je několik tun oleje taky, v tom jsou různý ještě další věci, jo, protože tam je převodovka, jo, planetová, která prostě potřebuje olejovou lázeň. To se všechno musí tohleto neustále měnit a v podstatě, co jsem se tak bavil s těma provozákama, tak říkají, když máme větrný park nějaký, tak jsme v podstatě každý den u nějaký ty vetule. Jo, takže to musíte mít cestu, to je další věc. Teď to musíte vykopat samozřejmě a položit podzemní vedení, protože tu elektřinu musíte někam odvízt. Jo? To není tak úplně jednoduchý. A tohle to všechno vlastně vám v podstatě tu krajinu absolutně zdevastuje. Jo? Naruší vám to spodní vody, zvlášť ten základ. Tohle to prostě všechno jsou věci, které jsou úplně nesmyslné a to všechno je ve jménu toho takzvaného Green Dealu, což je teda vlastně obrovský podvod, protože vlastně se bojuje proti CO2, že jo? Já se divím, že nevymysleli třeba boj proti dusíku, že jo? Protože když si vezmu, tak dneska v ovzduší máte 78% dusíku, je v ovzduší, jo? Je tam 21% kyslíku a 0,04% CO2. Jo? A to, když si vezmete, tak vlastně nejhorší znečišťovatel CO2 je v podstatě člověk, že jo? Protože ten, když dýchá, tak v tom dechu máte 3 až 5%, jo? CO2.
Ale bez toho ty rostliny nefungují. Oni nás tady strašejí a my se nemusíme bát, jo, protože naštěstí tady se odstaví jedna elektrárna. Naštěstí, já spíš říkám, bohužel, odstaví se jedna uhelná elektrárna v Číně, v Indii. Se jich každý týden zprovozní desítky nových uhelných elektráren. My to tady budeme odstavovat, jak blázni. A říkám při té ceně a budeme si tady nahrazovat těma občasnýma zdrojema. Takže to je prostě potřeba všechny tyhle ty věci vidět. A je potřeba se na to opravdu podívat z toho pohledu, že to si vytvoříme problém, který potom bude vlastně neřešitelný. A já se obávám, že potom budou chodit naši pravnuci a tak dál, budou chodit plivat na hrb těch, kteří to prostě tohleto dovolili. A to bych teda u toho nerad byl. Děkuju. Já bych ještě jenom chtěl využít, Ivana, že kdybys mohl říct, protože když se mluví o té levné ceně těch energií získaných tady z těch turbín a podobně, nebo soláru a tak, jestli bys mohl říct, jak se oni vyrovnávají právě s tím, když teď se na v nějakém významném regionu třeba se rozsvítí to slunko, nebo když se rozfouká ten vítr, a nebo když zase naopak zaleze slunko a přestane foukat vítr, tak tam jsou obrovský výkyvy a slyšel jsem o tom, že to vyrovnání potom do těch peněz leze taky významným způsobem ještě. A to se nikde neříká. No to je právě ono, to jsou ty služby výkonové rovnováhy, které vlastně vám říkají, že musí ta soustava být pořád vyrovnaná v elektřině. Elektřina prostě nemůžete mít větší výrobu, než máte spotřebu. To musí být v jeden okamžik pořád prostě v rovině. Já jako plynárník, my jsme měli výhodu, že my jsme využili takzvané akumulace, takže my jsme v tom potrubí někdy našpejzovali víc toho plynu pod větším tlakem, když jsme věděli, že bude nějaký problém, nebo zase třeba prostě se tam využívala akumulace v potrubí. Tady ne, tady se to musí řešit. Ideální řešení třeba na to, když je ty elektřiny moc, nebo když je jí vlastně málo ještě taky, tak jsou přečerpávací vodní elektrárny. Tady znáte dlouhý stráně, ty jsou kousek, nebo větší kousek teda. A to je ideální řešení, jo? Protože v momentě, kdy ty elektřiny je moc, tak to ženete vodu nahoru do té vrchní nádrže, v momentě, kdy chybí, hnedka pustíte tu vodu a funguje to jako klasická vodní elektrárna. Jenomže tady zase naše moudré hlavy vymysleli, že to je malý kšeft, že jo, navíc se to dlouho to trvá, než se to postaví, že jo, takže ta vláda, když by o tom rozhodla, tak má většinou 4letý období, to znamená, to se nepostaví za ty 4 roky, takže už nepůjde stříhat pásku, takže to je nezajímá, že jo, je zajímá to, co je hnedka teďka nejlépe za měsíc, že jo. No a za měsíc máte jenom ty baterky, protože se tady udělají baterky, že jo, to je něco šíleného, ta republika bude zaplevená baterkama, který potom nikdo nebude umět pořádně zlikvidovat, protože ta recyklace baterek je taky velmi obtížná a drahá. A když je ty elektřiny moc, tak se budou dávat do baterek, když je jí zase málo, tak by se z toho měla čerpat. Jednu dobu tady válčili tady v roce 2004, byla ve sněmovně válka mezi baterkáři a mezi mařiči. Jo? Mařiči to byli lidé, kteří vymysleli, že prostě dobře, když je záporná cena, protože až je záporná cena, ty elektřiny je strašně moc, tak je až záporná cena, to je ta tragédie, jo? Takže budou dostávat peníze za to, že tu elektřinu zmařejí. V podstatě vytvořili takový obří fény, jo? V podstatě normálně odpor, elektřina se měnila v teplo, čili bojovalo se proti ohřívání atmosféry, tím, že se ohřívá vzduch. Jo? To je opravdu logika ekonomická jejich, jo? Čili dotace. Jak jsou tam prostě dotace, je to šílený. Je to fakt šílený. A já se divím jedné věci, třeba když bych opravdu měl ty peníze, jako má třeba ten Čes, který tam v tom Rausku, jak jsme byli v Mimoni, tak tam prostě chce investovat Čes, jo, do 16 velkých vetulí a pak ještě k tomu dalších 9 a tak. Tak kdybych měl ty peníze, tak to hnedka vrazím do jádra, protože to jádro je absolutně bezemisní. Tam z toho nejsou žádný šílený zvuky, ať už normální zvuky nebo infrazvuky, z toho neodlítávají žádný mikroplasty, jo. Prostě to, jenom pár, samozřejmě. No a dneska stavějí tady, jestli jste někde jel kolem Brna, jako dneska já teda přes Brno, tak v Bohunicích, jak stavějí ten horkovod nebo teplovod, jo, z Dukovan, tak to je šílený teda, tak to celý Brno stojí, že jo. Takže tam je prostě problém v tom, že ta rovnováha musí být zachována a stojí to obrovský peníze a ty zase zaplatíme my všichni v rámci regulovaných cen. A je to ještě hezky rozdělený, takže regulované ceny stanovuje Energetický regulační úřad.
regulované ceny nebo ty dotace vyplácí OTE, což je operátor trhu, a Česka zodpovídá za to, že tady bude dost elektřiny. Ale Česka za to zodpovídá jenom vždycky na příští rok, takže je už nezajímá, co bude v roce 2008, když se odstavějí teďka vlastně ty 2 elektrárny Počerady, Chvaletice a ta teplárna v Kladně. Ty teplo vůbec nezajímá, protože ty kladeňáci se ohřejou jinak, že jo, těch 70 000 lidí nepotřebuje teplo, jo. To znamená prostě, tady je to ještě tak úmyslně rozbitý, že z toho bude problém.